Čekal stále žije. Pojď mi dát mého mistra, mého srdce šampiona. Mhm, skvělý. Nečeká. Ano, i takhle se po 30 dá živit hraním videoher, dámy a pánové. Jestli se tenhle člověk dostane do top 10, tak já si prostřelím i druhý kolen. Hej, co tady ty zónoví fighteři? Tady to vypadá, ano, tam mega klikni. Conductor, ale pozor! Tady můžeme vidět, že i v boomerském věku stále můžete bojovat ve Fortniteu a dostat se do finální třetiny prakticky hráčů. Počítat si na Tokena nebo na GoProxe, pozor, sniper gameplay, ten nevidíme příliš často. Ty hlavy tam padaly a Konde si zapisuje svůj první kill tohoto zápasu. Velmi hezké, stejně jako ten terminátorský skin. Tady nehnul se, reálně se nehnul z místa, kam dopadl. Pozor, Check Cloud jde proti nejlepšímu hráči v celé hře. Ano, je tomu tak, Petr, Check Cloud Žalud se prostě odvážil. Vzal tu Shadow AR-ku a rozhodl se rozmrdat člověka, který minulou hru zabil 10 lidí. Proč ne? Hele, důležitý je klást si pořádně vysoký cíle. Budu potřebovat kameru a budu ji potřebovat teď, protože už ho vidí, už ho musí vidět. Check Cloud versus Duklo. Ne, nastal jsem do toho Pekaši. Vypadá to, že Check Cloud ho prostě a jednoduše zkusí rozflákat. Ne, Check Cloud nám stále zdrhá, nevidíme jeho model, ale Check Cloud se rozhodl, že vyběhne, nezačne střílet do někoho a útěkem naběhne do 3 lidí naraz. A nechá se stropit od 3 jednotlivých lidí. Duklok ještě obíhá zónu, stále obíhá zónu, Pekaši ho naběhne. Tady se řežou přímo na sebe. Klaruš má poslední zbytky životu a Mlemich taky. Nevypadá to, ale mají 0 nábojů. Mlemich má 0 nábojů a Klaruš před ním utíká, on se jí snaží zabít mečem. Stíneho střílet nebo ne? Mlemich dostal bídu. Mlemich dostal bídu kvůli tomu, že si neskontroloval munici a Klaruš s jedním jediným životem stihla ustřílet Magora s mečem. Tohle to byl šílený kláč, každopádně má dostříleno, pojďme se podívat vedle. Pane bože, čekal jde, oh můj bože, čekal jde actual. Dodo dostal vypnuto insta při přistání. Čekal dostává bídu, čekal dostává 19 HP, čekal Gaming 960 rozflákal Čeklauda, rest in peace, Čeky. Díky moc, že jsi přišel na tady vesem turnaj, uvidíme se zase za půl roku. Troufá, ale pozor, bere mu armu. Pavel Mikeš vstupuje na Vraxíka! Pozor, dámy a pánové, ta skurve... Aha, on ho přelítnul a nevšim si, že tam je. Výborně, Pavle. Pavel, vždycky, když už si říkám, že toho Vraxíka zabijou, protože jsou na něj dva, tak ho buď minou, anebo se začnou řezat mezi sebou a ten Vraxík se jenom směje a pak tam dojde a rozmrdá je nablízko. Vraxík padnul a nebyl ani v top 50. Dámy a pánové, Foxyk dostává potlesk přímo od komentátora Grandu u Pekašiho. Tady vzadu se nám schovává Mazizo na čupič, ale Muzin zdá se, ho pravděpodobně odhalí. Ajajajaj, Mazi dostane krutej reality check. Ajajaj, Mazi dostal. Spaceman překvapivě letí přímo na Spikea pomocí, OK, zkouší netradiční zbraň. Velice netradiční zbraň. Ale dostává bídu ze zadu, protože Honzus si přišel taky a teď do něj střílí jak Spike, tak Honzus. Spacey, RIP, top 10, pravděpodobně engage. Někdo se řeže. Check Clouda vidím, dej mi Check Clouda, já potřebuji vidět Check Clouda. Checky bude mít svůj Tomb Raider moment. Tak pozor. Tady je KT a pozor, Check Cloud vyloženě překvapil někoho ze zadu a i tak netrefil. První výstřel, ale dobré, tohle by... Check Cloud switchuje zbraně a neví vůbec, co dělá! Check Cloud vůbec neví, co switchuje, on neví, co má v ruce, co je nabitý, co střílí, co vlastně dělá, co mačka. By tady byl schopný něco vy... Proč je Mazi zase v zóně? Nikolaji, to už opravdu není možné, to, co já vidím. Pro boha! Seriózně. Mazariny, prostě mazariny, nastokovaný lékárničky. Pozor, tuner běží na Foxy. Vypadá to, že Foxy dostane bídu, pokud tuner najde zbraň, která je přebitá, protože... A pozor, nabití rukavice, tentokrát vyjde. Tohle je poprvé, co nabití rukavice vyšlo. Metlo, já jsem nebyl připravený na tenhle moment, ale ono to opravdu vyšlo. Já nebyl připravený na ten předchozí moment.